Ahoj děcka. Opět jsem vás vzal ven, abychom si tady společně posvítili na nedělní evangelium. Tady uprostřed lesa jsem proto něco připravil, abychom si na tom ukázali jednu důležitou věc. Abychom si to na tom lépe vysvětlili. Ale než tam dojdeme, povíme si, o čem nám evangelium třetí neděle postní vypráví. Pán Ježíš se vypravil do Jeruzaléma. Chtěl tam navštívit to nejdůležitější místo, místo modlitby, chrám svého nebeského Otce. Když ale Ježíš uviděl, že se tam mnozí místo Bohu věnují obchodování a svým věcem, všechny je z chrámu vyhnal. Co myslíte, děcka, proč to Pán Ježíš udělal? Proč tolik horlil pro Boží dům? A jsme tu. Občerstvení. Pařízku prostři se. Tak, co pak to tu máme? Sklenice s vodou a džus. Mám chuť na ten džusík, jenomže sklenice je plná. Džus se mi tam do ní nevejde. Děcka, Bible říká, že každý z nás jsme chrámem, domem Božím. Ty i já. Ale záleží jen na každém z nás, co do svého chrámu pustíme. Někdy mohu být tak plný vlastních obav, starostí, těžkostí, myšlenek různého druhu, že jsem jako ta plná sklenice vody. Nemám v sobě pro Pána Boha místo. Když ale ve sklenici udělám prostor a trochu vody upiju nebo odliju, může tento skvělý nápoj ochutit zbylý obsah. Taky náš Bůh může v nás působit natolik, nakolik mu ve svých životech, ve svých chrámech uděláme prostor. Čím víc prostoru, tím víc skvělé chuti. Ale nepokaždé se nám to daří ideálně. Nejde se nám vždy na modlitbu pořádně soustředit. Je v nás taková tržnice, mumraj všeho možného. Jsme plní starostí, nebo myslíme na svačinku, hru na mobilu nebo oblíbený seriál. Často přes veškerou svou snahu nedokážeme dát sami všechno pryč, nejde nám to. Udělejme poctivě, co můžeme, a hlavně pozvěme do toho Ježíše. I pár kapek džusu je v nápoji poznat. A buďme v tom, buďme v modlitbě věrní. Pravidelně přicházejme za Pánem Ježíšem. Vytrvalost a pravdivost v modlitbě dává našemu životu i nám samotným skvělou Boží chuť. Promodleme se k modlitbě. Stojí to za to. Pane Ježíši, děkuji ti, že horlivě bojuješ za to, aby můj život měl skvělou chuť. Dej prosím, ať z bohatství tvého přátelství piju nejenom sám pro sebe, ale ať hasím i žízeň ostatních. K tomu vám rád žehnám ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Děcka, i každá vaše modlitba za rybičky, které máme v modlitevní síti Vlčího doupěte, může být takovou kapkou Boží milosti do života lidí, za které se modlíme. A nezapomeňte, každá kapka se počítá. No to je ale krasavec. V tom džusu je ale síla.